Čau, vítejte zpátky na Potítku, kde se zase jednou podíváme do Francie 19. století na naturalismus a na román Zabiják od Emila Zoli. Zdravíme Honzu, který chtěl tohle téma na Patreonu, ale v tomhle případě jsem si říkal, že to hodíme normálně na YouTube, protože zrovna Zabiják je, myslím, celkem klasické maturitní téma a rozhodně je to kniha náležející do toho širšího kánonu literatury, která se učí na středních školách. A já osobně sice naturalismu moc nefandím, vysvětlím proč ve zbytku videa, ale nejdřív se jako obvykle uděláme nějaký ten širší literárně společenský úvod. A Zabiják tedy vyšel v 70. letech 19. století ve Francii, odtedy vycházel na pokračování v časopisecky. A ve francouzské literatuře té doby vládl už asi od 50. let realismus, no, který nahradil zase do té doby dominantní romantismus, a oproti romantickému individualismu a exaltovanosti měl realistické umění pravdivě, nezaujatě a objektivně popisovat soudobý život. No, období realismu bylo také obdobím největší dominance románu. No, přece jen, když se řekne realistická poezie, moc men se nám asi nevybaví, za to u realistické prózy se nabízejí stovky men. Stendhal, Balzac, Flaubert, Dickens, Twain, Šinkevič, všichni ti slavní ruští realisté nebo čeští venkovští realisté. A všichni tihle se proslavili především romány. A většinou ne právě tenkými. Já mám teda Zabijáka jenom v PDF-ku, ale i to PDF-ku je dost tlusté. A tohle spisovatelům umožňovalo jako rozehrávat komplikované příběhy s množstvím dějových linií. A základním východiskem bylo zachytit situaci jednotlivého člověka nebo i skupiny lidí na pozadí nějakých velkých historických událostí. Samozřejmě Francie 18. a 19. století byla celkem divoká. A vypravěč se v realistickém románu obvykle schovává. Je neosobní, neobrací se na čtenáře, slouží pouze jako médium. Nikdo by řekl, že tam vypravěč ani není. A to ale neznamená, že by těm knihám scházela axiologická složka, tedy nějaké hodnocení. Jen to není tak přímočaré, jako třeba v romantismu. No a jazyk děl je pak méně stylizovaný a dostává se do nich i dialekt, slang, argot. A tohle je realismus a naturalismus se začal formovat zhruba v 70. a 80. letech 19. století. A taky záhy zaniknul. A to byla tenkrát celkem turbulentní doba. No, politická situace byla sice na poměry Evropy 19. století relativně stabilní, i když to bylo ticho po bouři a před bouří. A průmyslová revoluce byla v plném proudu a objevovaly se pořád nové vynálezy, které usnadňovaly lidem život, což vedlo ale taky k populační explozi a k hromadnému přesunu lidí z vesnic do měst. A kvůli tomu všemu se ale taky rozvíjely ty pověstné nůžky, kdy přibývalo stejně rychle bohatých lidí, jako přibývalo chudáků a bezdomovců. A zatímco realismus byl reakcí na romantismus, jeho odmítnutím a antitezí, tak naturalismus to nebylo odmítnutí realismu, ale spíš jeho vyhrocení. A kromě toho si vzal naturalismus i něco z romantismu. No, tohle je obecně problém, že když modelujeme dějiny literatury, tak tíhneme k tomu, že jednotlivé umělecké proudy skládáme za sebe a vytváříme tak jakousi řadu. Že? Romantismus, realismus, naturalismus, moderna, avantgarda. Jenže ty styly se vždycky prolínají. A někdy se jedná vyloženě o negativní reakci, tak jako byl realismus reakcí na romantismus, nebo že jo, baroko bylo reakcí na renesanci a humanismus. Ale jindy nový směr ten starší neodmítá, ale hrotí. Jo, dotahuje ho dál, než si starší směr troufl zajít. To je třeba případ vztahu mezi modernou a avantgardou. Avantgarda není negací moderny, ale jejím vyhrocením. Jo, avantgardní díla náleží zároveň k moderně. A stejně tak naturalismus je vlastně jenom typem realismu, ale je vyhrocenější. Kdyby to někoho zajímalo za plusové budíky, tak k tomuhle vývoji literárních směrů se říká imanentní dialektický vývoj. A podobně jako ta zmíněná avantgarda, tak naturalismus se nevyvinul úplně organicky, jako syntéza nějaké teze a antiteze, ale byl do jisté míry umělý a teoreticky zdůvodněný. Přestože totiž některé znaky naturalismu se objevují už v díle Gustava Flaubera nebo dokonce Heinricha Kleista, tak naturalismus v úvozovkách založil Emil Zola prostřednictvím eseje z roku 1879 nazvané Experimentální román.
A v téhle eseji se Zola pokusil nastínit, jak by mělo vypadat nové umění. A zkombinoval dva zásadní vlivy. Jednak to, o čem jsem teďka mluvil, tu špatnou sociální situaci, související s populační explozí a hromadným stěhováním lidí do měst. A jednak dobovou snahu o to, aby se humanitní vědy přiblížily přírodním vědám. A proč? Přírodovědci, fyzikové a další exaktní vědci byli v té době ve svém živlu. Díky jejich objevům frčela průmyslová revoluce a vynalézal se, a nevím co, telegraf, telefon, dagerotypy, žárovka, a nevím co, není můj obor. A že Darwin formuloval ohromně vlivnou teorii přirozeného výběru. Ale humanitní vědy byly pořád těžce nevědecké a intuitivní. Lingvistika v moderním slova smyslu prakticky neexistovala. S tou přišel až že na přelomu 19. a 20. století Ferdinand de Saussure. A literární kritika v podstatě taky neměla žádná pravidla. Na skutečnou literární vědu, nějak prostě metodologicky podloženou, začaly provozovat až někdy v 10. letech 20. století ruští formalisti. Takže když se třeba opakuje takovéto školské dobová kritika odmítla Máchův máj, tak to ve skutečnosti znamenalo, že tři týpci, Čelakovský, Tomíček a Krasoslav Chmelenský, napsali víceméně to, že ta knížka se mi líbila, protože byla smutná, málo slovanská a měla hnusnou obálku. Tu obálku jsem si vymyslel. Ale prostě jako literární věda de facto neexistovala. A kvůli tomu závěsu, ve kterém byly humanitní vědy za přírodními vědami, rozhodli humanitní vědci, že musí začít používat i v rámci humanitních oborů postupy přírodních věd. Že jejich práce musí být nějak objektivně měřitelná a má přinášet nespochybnitelná fakta. A tomuhle prvnímu pokusu o zavedení metodologie v sociologii, historii a dalších humanitních vědách se říkalo pozitivismus. A proslavil ho především sociolog Auguste Comte a historik Hippolyte Taine. A když to zjednoduším úplně natření, tak pozitivistická metoda spočívala v tom, že vědec se má vykašlat na veškerou teologii a metafyziku a nemůže si vystačit ani s pouhým empirickým pozorováním nějakého společenského fenoménu. To víme už od Kanta i Manuela, že empirie není dostatečná, ale musí se pokusit ten fenomén vysvětlit nějakou hypotézou, kterou je posléze možné potvrdit nebo vyvrátit pomocí nějakého pokusu, experimentu. A stejně jako v chemii, já nevím, že si vypočítáte, že pokud slijete nějaké dva kovy, tak vznikne slitina s nějakými konkrétními vlastnostmi. Ale pak si ten předpoklad musíte ještě ověřit v laboratoři. A tak třeba zmíněný sociolog a historik Hippolyte Taine přišel s tezí, že individuální člověk je tvořený pomocí tří předem daných faktorů. Jeho rasy a genu, prostředí, ve kterém vyrůstá a žije, a doby, do které se narodilo. No a co udělal hypotéza? Chtěl se podílet na téhle vědecké revoluci v humanitních vědách a tak se rozhodl ty Taineovy teorie otestovat pomocí literatury. A tvrdil, že nový román, tedy naturalistický román, má být sociálním experimentem, který zachycuje společenskou realitu své doby bez jakýchkoliv příkaz a hodnocení. No, absencí hodnocení se naturalismus liší od realismu, mimo jiné. A že má pečlivě pozorovat nějaké lidské společenství nebo individua a potom o nich napsat román, vycházející z čistě vědecké metody. Stejně jako by ten zmíněný chemik nakonec jenom objektivně a fakticky popsal vlastnosti té slitiny, kterou vyrobil. No a jelikož životní realita nejnižších vrstev, na které se naturalisté soustředili, byla příšerná, tak jsou ve výsledku i naturalistické romány příšerné. A tím nemyslím kvalitou prozy, ale obsahem, tématy a postavami, které popisují. A to je teda dané jednak tu zmíněnou společenskou situací a také tím, že naturalismus je ze své podstaty pesimistický. Protože když jsem zmínil, že podle Hippolyta Taina utváří člověka geny, prostředí a doba, tak si všimněte, že nic z toho si člověk nevybírá a nemůže to ovlivnit. Jo, a proto je naturalismus takzvaně deterministický. Jo. To znamená, že naturalismus tvrdí, že člověk je jenom výsledkem předem daných faktorů. A pokud má tu smůlu, že se narodí do v úvozovkách špatného prostředí a se špatnými geny, tak vlastně nemá žádnou šanci se z mizerné situace vlastními silami dostat. No. I Politein napsal, že neřest a ctnost jsou produkty. Stejně jako kyselina sírová a cukr. A vezměte si třeba novelu Kulička od Guy de Maupassanta, o které už jsem jednou na potítku mluvil. Kulička je prostitutka, tedy nejnižší společenská vrstva.
A přestože se jako jediná postava z celé prózy chová normálně, to prokáže nějakou statečnost a laskavost, nakonec stejně skončí ze všech postav nejhůř. No, o všechno přijde a všichni ho povrhují. Přestože se chovala stokrát lépe než oni. Nebo pokud se to ještě nečetli a máte potřebu si zkazit nedělení odpoledne, přečtěte si prózu Kuře melancholik od českého naturalisty Josefa Karla Šlejhara. Kdyby psal Igovi bídníky nějaký naturalista, tak Jean Valjean skončí na dosmrtě na galejích a Cosetta umře v dětském domově na tyfus. No a teď teda víme, doufám, jaké jsou filozofické a sociální inspirace naturalismu. Tedy filozofická inspirace je pozitivismus a sociální ten francouzský proletariat. A tak teď se teda můžeme podívat na Zabiják. Zřejmě nejznámější naturalistický román. A nejdřív bych měl říct, že tato kniha je součástí série, nebo spíš cyklu 20 románů Emila Zoli, do kterého náleží i další slavná Zolova díla, třeba Nana, nebo Hřích a během Udeta. A ten cyklus se jmenuje, dneska jsem si radši napsal výslovnost všech těch francouzských jmen, Rougon Macquarové, přírodopisná a sociální historie jedné rodiny za druhého císařství. No, už v tom názvu se nám mimochodem potvrzuje, co jsem říkal dříve, o tom vědeckém a sociologickém východisku naturalismu. No. Přírodopisná a sociální historie. A v tomhle cyklu tedy sledujeme osudy jedné rodiny, která se sice na začátku celkem jako daří dobře, ale postupně se její členové dostávají na dno společnosti. A často jeden díl toho cyklu se soustředí na jednu skupinu z jedna společnosti. V Náně jsou to prostitutky, v Zabijáku alkoholici. A mimochodem Nana ještě tak vystupuje jako dítě i v Zabijáku. A tak tedy nějaké asi základní informace pro Zabiják. Takže román se odehrává v Paříži v 50. letech 19. století a platí pro něj totéž, co pro ostatní realistické či naturalistické romány. No, tedy je vyprávěný neosobním heterodigetickým vypravěčem, airformovým, pokud chcete. Ale v dílech se objevují i básnické postupy, metafory, metonymie. A co je trošku zvláštní, je to psané převážně spisovnou češtinou, nebo francouzštinou. Včetně promluv těch postav z okraje společnosti. Což ale neznamená, že by to nebylo plné vulgárně užitých přirovnání. No, tady jsem si myslím, že se vypsal ukázku, úplně klasický naturalismus. Cituji. Kupolo zvracel jako prase, byl toho plný pokoj. Postel byla pošpiněna, koberec také, dokonce i prádelník postříkal. Kupol se svezl z postele, kam ho asi Poisson dopravil, a chrápal na zemi uprostřed všité špíny. Válal se v tom jako prase. Jednu tvář měl umazanou, vydechoval alkoholový dech otevřenými ústy a jeho prošedivělé vlasy se máčely v široké kaluži. Konec citace. Takže děti, pamatujte, drogy jsou špatné. A tedy opět shodně s jinými realistickými romány, i tady je zásadním strukturním prvkem zaměření na vývoj charakteru postav. Což si můžeme ukázat pomocí toho, že shodnu ději. Což teda obvykle dělám na začátku videa, takže nevím, proč jsem to dneska nechal na konec. Takže protagonistka se jmenuje Gervaise a je to pradlena, taky matka samoživitelka, která žije v chudobě v Paříži po rozchodu s otcem svých dětí. Se jmenuje Lanier. Pak se ale vdá za pracovitého řemeslníka Kupola a zdá se, že se jim bude žít dobře. No, oba chodí do práce, solidně vydělávají, narodí se jim i vlastní dcera, Nana. A mimochodem postavy Kupola a Gervaise byly vlastně jedním z prvních případů, kdy byly protagonistou knihy řemeslník nebo dělnice. No, ve starších realistických textech jsme obvykle sledovali osudy buržoazie. Každopádně tahle relativní idylka skončí, když Kupo v práci spadne ze střechy a zlomí se nohu a kvůli tomu přijde rodina samozřejmě o všechny úspory, protože invalidní důchod v Napoleonově Francii úplně nefrčel. A kromě toho Kupo zleniví, takže ani po vyléčení toho úrazu už se mu moc nechce pracovat a navíc začne pít alkohol. No a tak nakonec Gervaise přijde o prádelnu, kterou si koupila a rodina se musí přestěhovat do menšího bytu a ta rodinná krize se dále prohlubuje. Gervaise zase začne spát se svým bývalým klukem. Přivydělává si třeba tím, že drhne podlahu ve svém bývalém obchůdku, u té prádelně, což je samozřejmě pro ně extrémně ponižující situace.
nakonec se dá i na žebrání a příležitostnou prostituci. No a dcera Nana opakovaně utíká z domu. A když zmizí úplně, tak jdou řeči okolím, že začala chodit s nějakým šlechticem, protože ji viděli v nějakém panském kočáře. No a v románu Nana pak ale očividně zjistíme, že s žádným šlechticem nejspíš nechodila, ale jenom šla. Ale v Zabijáku to myslím není řečené explicitně. Já jsem to četl už před nějakým časem. No a oba manželé nakonec umírají kvůli alkoholismu. Kubul zemře v delíriu v nemocnici, navíc v halucinacích, ve kterých zaživa požírají krysy. A Gervaisu najdou mrtvou v přístěnku pod schody. Jak by asi vypadal Harry Potter, kdyby ho napsal naturalista. A co k tomu ještě říct? No, na příkladu Nany lze, myslím, celkem pěkně ukázat ten zmiňovaný naturalistický determinismus. To předurčenost osudu člověka tím jeho prostředím. Že ona vyrůstá v prostředí, kde pravidelně sleduje jednak svého otce, který se válí opilý ve vlastních zvratkách, a jednak matku, která manžela v tu samou chvíli podvádí s bývalým přítelem a otcem na jiných nevlastních bratrů, tím Lenierem. A pokud vyrůstáte v takovém prostředí, tak se z vás holt nejspíš nestane právník nebo lékař, ale spíš zloděj nebo prostitutka. I kdybyste byli sebetalentovanější. A tohle prostředí se navíc neomezuje na rodinu, kterou sledujeme, na tu Gervaisu a Kupova, ale i na celé jejich okolí. No, třeba jednu linii příběhu tvoří příběh toho souseda Bijarda, jak se čte, což je taky opilec, který nejdřív umlátí k smrti svoji manželku, takže se o domácnost i mladší sourozence musí starat jeho asi 8letá dcera, kterou ale Bijard umlátí taky. No a Zabijáky další Zelova díla samozřejmě ve své době vyvolala celkem bouřlivou reakci ve Francii i v zahraničí. Tohle říkám v podstatě o každém díle, které je nějak revoluční. Každopádně ten román vycházel nejdřív na pokračování v jednom časopisu, jehož předplatitelé dávali dislajky a hromadně rušili odběr. Kritici zase Zelovi vyčítali, že ten pařížský proletariát líčí jako bandu násilníků a alkoholiků. No a nejvíc to Zola schytával za věci, které tehdy byly pobuřující, ale z dnešního pohledu už nad nimi mávneme rukou nebo je i uvítáme. Třeba, že jo, explicitní líčení násilí, vulgární mluva, erotické scény, cynismus. Tohle všechno je v pořádku, jo, pokud bylo Zolovým cílem podat realistický obraz prostředí pařížské chudiny. Ale já přesto, jak už jsem říkal na začátku, v podstatě souhlasím s tím názorem, že naturalismus byl svým způsobem slepá ulička. Podobně jako pozitivismus, ze kterého metodologicky vycházel. No, protože pokud si stanovíte jako východisko to, že člověka determinují pouze jeho geny a prostředí, ve kterém vyrůstá, tak už nezbývá místo pro literaturu. Nemá cenu ukazovat nějaké myšlenkové postupy. Nemá cenu hledat smysl ve vývoji charakteru, které stejně jenom směřují k nějakému špatnému konci, kterým byl předepsaný už při narození a za kterým nemůžou nic udělat. A není samozřejmě špatně poukázat na šílené podmínky, ve kterých žil proletariát, no právě naopak. Ale potom je asi potřeba zkoušet hledat příčinu a řešení té bídy. Jak to dokázali třeba Charles Dickens nebo G.B. Shaw. Jo, jenomže naturalismus nic takového dělat nechce a ani nemůže. Protože má tohle všechno dopředu narýsované. Narodili se jako chudáci do špatného prostředí, takže si teďka pěkně upijete k smrti. Protože to tak bylo předurčené. A tak oba protagonisti Zabijáku, Gervaisa a Kupo, jenom pasivně čekají, až je zničí jejich prostředí a geny. Namísto toho, aby se se svým osudem snažili něco dělat. A ne proto, že by si tak sami rozhodli, ale proto, že to za ně rozhodla naturalistická teorie determinismu, ke které se Zola odvolával. V tomhle ohledu je mi milejší třeba ta zmiňovaná kulička od Maupassanta, která se alespoň pokusí tomu svému osudu nějak uniknout. A protože i když se jí to nakonec nepodaří, tak ten akt neúspěšného pokusu o vzpouru ještě zvýrazní závažnost té problematiky, kterou Zola v Zabijáku podává prostě jen jako pevně danou a neměnou. No. A stejný problém má potom i celá pozitivistická věda. No, třeba literárně vědný pozitivismus, velice podobně jako naturalistická literatura, pouze sbírá informace. Ale v tomhle případě ne informace o dělnících a řemeslnících, ale informace o spisovatelích a jejich dílech. A protože je nechce nějak hodnotit, tak ta fakta nakonec prostě visí naskládaná v pozitivistických knížkách o literatuře, stejně jako visí, že jo, mrtvý motýly napíchaný na nástěnce nějakého sběratele motýlu.
bez nějaké hodnoty. A obecně považuji za strašně problematické, a to nejen v literatuře, když se lidi, nedej bože skupiny lidí, hodnotí na základě genetického materiálu nebo prostředí, ve kterém vyrůstají. Kde samozřejmě obé má vliv, ale pokud nenecháme prostor alespoň nějaké svobodné vůli, jakkoliv je svobodná vůle nejspíš iluzorní, tak tohle všechno nevede k ničemu jinému než k vytváření předsudku. No. Tenhle problém shrnul jako velice pěkně literární kritik F.X. Schalda, který byl spolu s Tomášem Garrigue Masarykem asi nejvýznamnější odpůrce Zolova díla u nás. A Schalda napsal, no on napsal vlastně to tež, co jsem se teďka snažil říct já, ale on to napsal lépe, protože to byl ten největší literární kritik. Cituji, Zola píše své romány s jedinou snahou programové účelnosti a úplnosti jako řadu monografií. Ze stejnou indiferentností robí své pradleny, zedníky, sedláky a havíře, jako vojáky, kněze, malíře a ministry. Záleží mu jen na tom, aby svůj přírodopis rodiny za druhého císařství provlekl všemi společenskými vrstvami a demonstroval všude svou problematickou a povrchní nauku o dědičnosti a atavismu. A ještě povrchnější důma o prostředí a jeho vlivu, z něhož není mu uniknutí. Konec citace. A tenhle problém podle mě dokázali skutečně rozseknout až ve 20. století filozofové fenoménu a existence. Martin Heidegger a Jean-Paul Sartre, kteří nepopírali, že člověk je vržený do světa bez možností volby. To je jasné. Ale zároveň ukázali, především tedy Sartre, že esence člověka nepředchází jeho existenci. Že není determinovaná, jak tvrdí Emil Zola nebo Hippolyte Taine. Ale že si každý svoji vlastní esenci utváří individuálně. Což samozřejmě neznamená, že se na ní nepodílí i geny, prostředí a doba, ve které žijeme. Jo? Takže obecně bych řekl, že Zabiják je samozřejmě kniha, kterou stojí za to přečíst. A její znalost je potřebná k tomu, abychom si mohli dotvořit nějaký komplexnější model francouzského i světového realismu a naturalismu. Ale osobně ji považuji spíš za to slabší z kánonu klasické literatury. Jo, očividně mi nevadí, že je to sprosté, špinavé, pesimistické, tragické, to je v pohodě. Ale vadí mi to, že Zabiják i naturalismus jako takový se omezují na dokumentaristickou funkci. Což by nevadilo samo o sobě, kdyby ovšem ta dokumentaristická funkce nevycházela z chybných a vlastně škodlivých předpokladů pozitivismu. To ale neznamená, že by naturalismus jako neměl mít svoje místo v dějinách moderní literatury. Třeba jako ukázka toho, jak funguje dialektika. Nebo díky tomu, že vyvolalo další plodné diskuze o tom, kam by měla literatura směřovat. A to nejen ve Francii, ale i u nás. Taky jsme měli řadu naturalistů. Čapka, Choda, Maštíka. Nebo toho Šlejhara zmiňovaného. A samozřejmě z řemeslného hlediska je ta kniha taky napsaná výborně. Každopádně pokud jste to četli a mělo to pro vás nějaký přínos, tak mi napište jaký. Protože já jsem koukal na nějakých těch internetových databázích, že to má jako dost lepší hodnocení než jiné klasické knížky. A z uživatelských recenzí jsem vyčetl, že spousta lidí oceňuje jakoby pravdivý náhled do života pařížské hrudiny. Nebo třeba i jako moralitu o tom, že drogy jsou špatné děti. Každopádně doufám, že jsem ty své námitky vysvětlil nějak srozumitelně, protože ono zkrátka o literatuře se snáze píše, než mluví. I s mými 4 lety zkušeností teďka už. Protože pak chybí člověku možnost vyjádřit srozumitelně i nějaké jemnější detaily. Každopádně, pokud se vám video líbilo, znáte to, like, odběr, sdílejte, komentujte. Můžete nás taky podpořit na Patreonu, kde publikujeme měsíční podcast, který teď vychází skoro každý týden. Protože dělám hlavně z Lazlo Ježíška, o kterém bych mohl mluvit celé hodiny. Protože o něm mluvím celé hodiny. A příště si udělám asi to, o co jste nejvíc psali u posledního videa, teda že zkusím vybrat několik básnických sbírek, které jsou podle mě hodnotné a zároveň je nepotřebujete číst s otevřenou encyklopédií.